harvestory, ničitelé lesů. Ne zachranáři a další, co nemají rozum. Zase pálení klestí, když jsou sucha a takový vítr. No, to máme 6. duben 2020. Umělecká práce. Tam je klika, že tam není smrt, jinak už to bylo celý pryč. Ruky fouká na mě. No jinak, jak máme krásný zlatohorský údolí, až na ty umělce pálení klesí. Že věděli přesto. Zeptal se mě ruky a ty jsou opřené. Já se na to nezvím. Jo, hol, co chceš, 80 letý dědek, co může tak udržet v ruce, že? Jinak příjemný počasí, 16 stupňů. Jaro už je tu. Si vezmeme ještě to okolí za to ručky. Aspoň trochu krásy na tom si. Nestačí, že nás tady ničí koronavír, že jo? Ještě do toho musí pomalu hořet v lese. No, zase pálí klesky. Pozdrav ze Zlatý hor.